Čusík pusík. Jak se tak dívám, tak bychom za chvíli měli dosáhnout 70 odběratelů. Moc si toho cením a proto bych chtěl jako poděkování udělat 4 nebo 5 videí za jeden den. A to se vyplatí! A teď si užijte zbytek videa. Jelen! Zabij ho! Budeme jíst dneska. Pak se po něj vrátím, až půjdem zpátky. Zrovna mi přišlo 20k. Kvůli jaký moneymaker. Dvojí máme 20 vteřin, taky stačilo a grke. Lol, to teda stačilo, ty vole. Počkej, co, mojí? Počkej! Kurva! Kurva! Já jsem si do toho nabil, do píči! Já myslel, že myslíš, kurva! Ty vole, já myslel jakože, mojí mámě s tebou taky stačilo 20. A... Já jsem do píči! No nic, chat, jdu spát, tohle se už nesejvnu. Začni používat druhou ruku. Jsem nejvíc zfučený. Bráško, no má, jsem odpálil nejtučnějšího čmouda, ty vole. V jižních Čechách, ale teď si užívám streamek, bráško, peace a vape nation. Víc funny klipů nebylo, sorry. Shotgun, I'm the nigga hot, so I'm feeling like a someone.